Io startovalo, že nemíš jít jak má, takže teď uvidíme, výborný košík. Výbor Žák zpomalu neschýval, už se tady stále druhý případ. Tak tohle. Uvidíme. Za to je, takže teď se budeme lovat hodně chleba. Hodně se budeme lovat chleba na poudy. Už ty jisté, že nedokážou být první. Čas 19.778, ale na pravém proudě 17.098. Kdyby levý proud nás vzal, tak nás sklepli. Momentálně, kluci.